Takže čaute lidi, já vás vítám u nového videa, teda první video na tomhletom channel. Tohle je channel Fruit Dealer a já budu točit nejvíc shakes and fidget. A proto, že budu s tím začínat, tak udělám hned na první video 10 eurovku Paysafe card, jako malý, jak se řekne, special. Že zase začnu, ano, a musíte, je to jako easy, já nechci jako od vás nechci od vás odběr nebo tak, já chci jenom vidět na tomhle video like a do komentářů musíte napsat hashtag ryba, jo, víc nechci. No a to asi bude trvat, nevím, jak dlouho to nechám trvat, 2 týdny nebo tak a pak to bude, no, to bude jako ten první special, protože první video, no a proč ne, tak napište hashtag ryba a dáte like a jo, jinak říkám čus.